Točíme, jo? Ty mě musíš říkat. Ty točíš. Točí to. Co je? Já to zopakuju znovu. Dobré, Co se děje? Ticho. Co se děje, Štěpane? Ticho, klidu. Ne, ticho, neříkej nic. Jedem v autě. Ty pojď sem, jsme nahlas, Štěpane, nevím, co škola potřebuje. Jeď, Barry. Jeď. Mám jet? Počkej, holku milý. Hej, ale ženich jako, furt ženich neto jako nějak, se k tomu nějak nemá. Tak. Barry, kam? Takže na kterou stranu máme? Kam? Na kterou stranu? Doprava. Doleva teda. Doleva, jo? Tak zas to. Zas to, jo? Je to doleva. Točíme to? Já tě poslouchám, Štěpane. Zas to. Položím. Položíme. Tak jedu, jo? Já musím to vlastně. Kam ti to mám dávat? Tu není nikde kam. Dej to mě. Tady. Počkej, to by to mám dávat. Jo, dávej to. Dej to mě. Zas to. Jestli to byl ta kurva měrka. Hoši. Ty vole, Barry, křižovatka, stůj vole. Počkej. Ne, to nic, toho gada. Nic, vole. To je. Yeah. Měrko! Ty vole. Hoši, já mám problém. Na místku! Počkej, si to tam půjde vidět? Křižovatka, jako, já nevím. Křižovatka, ty vole. Řekneš ty vole, já nevím. Peníze. Počkej, jako Milane, tady se něco děje. Milane. Doprava? Barry, za 5 kilo. Ne, za kilo. Za kilo? Tak doleva. Doleva, jo? Ty vole, vidíš to? Normálně? Hej, tam je kasa. Tady se něco děje, tady se něco děje. Počkej, to asi nepůjde vidět. Já řeknu kam a dám peníze a ty Počkej. anebo já řeknu... Vidíš jak to funguje, ne? A ne, počkej, anebo já řeknu správnou stranu a ty řekneš nedám. Já bych se rád nehybal, že ale ty kokočí hlavách to nejde. Já jdu podle tebe. Ale já neznám, počkej, Barry. To je ta pointa. Barry, To poslouchej. mě nezajímá. Co je? Já teď momentálně dělám taxikáře, nic jiného. Barry, poslouchej. Ne, Ty neposlouchej. víš, že to je, já potřebuji dnes ty babičky. Babičky se teď nevymlouvají, babičky počkají. Ne. Babičky počkají. Barry bacha na křižovatku. Křižovatka, dobré. Křižovatka. Jde se dozvědět, jestli jsou v Rožnově nebo v Zubři? To nemůžu říct. Jde se to dozvědět? To nemůžu říct. A tak já myslím, že se to dá dozvědět. Musí, protože já fakt nevím jinak, já nemůžu do Zubři teď. Proč? Protože to bude trvat dlouho. Tak to já vím, že to bude. Tak jako... Barry, poslouchej. Tu jsou 2000, když mě řekne. Ne, poslouchej. Ne, pojď. Ne, to není ta sranda. Ne, to já beru tu Počkej, srandu, ale já jenom chci ti říct, dám ti 5 kilo, když mi řekneš, jestli mám hledat v Rožnově nebo v Zubři. Dobře, takže za 5 kilo, jo? Za 5 kilo. Za 5 Dobré. kilo? To je dobrý křiv. Jo? To je. Tak a kam? Takže v Rožnově. V Rožnově, dobré, tady je 5 No, kilo. paráda. Jde doprava. Dobré. Mám doprava, jo? Doprava, jestli tam se dá. Počkej. A takhle, chci jet na náměstí. Na náměstí. Tak, na náměstí chci jet. Ale do náměstí ještě je dost křižovatek, takže mi Tak. musíš říkat kde. Jsem mám tolik peněz. Tak Ty, ale už mám nějaké drobné, si to chceš křižovatku napůjčení. nebudu počítat, Ne, jo? to už je. Ale tuhle musíš, ale Barry, tuhle musíš. Tohle to už musím. Ty ale, přece jenom doprava, ale kilo dobré, že? Ale jaký tě už chtěl? Kudy kam? Doprava. Kudy kam? Doprava za kilo. Za kilo. Ti vrátíme, jestli nemáš. No, tak budeš muset. Ne, nemusíš. Máš kilo? Za 100 doprava. Tak Dobré. za 100 doprava, dobře. A pak, že řidič český život má, už to miluju. Tak já nevím, jakou je se 300 metrů, máš 800, že? Ty vole, to je Ano, vybar, vole. já tě poslouchám. Ty vole. Proč nemám svatbu, kurva? No, ty jsi něco chtěl. Že by to bylo lehčí. A mně se to líbí. Já jsem mu to ukázal, ale on z toho nic nepoznal, že? Já dneska V pořádku. Martine, za to. Barry, a jak mě můžeš pomoct? Ty, Nemůžu my ti víme nějak všechno, Můžeš mi nějak my ho pomoct? vodíme po celém Doprava, Rožnově. Barry, za 100 doprava. Dobré, hoď Počkej, zatím. Já musím zastavit. Ahoj. Já musím zastavit, jo? To je To je křižovatka. jo? Křižovatka. Za 100 doprava, Barry. Za 100. Za 100. Výborně. No, tak, děkujeme pěkně. Bankéř, drží Pane bank. Barry, bank, pane držím Barry. bank. Takže doprava, jo teda? Pane Barry, Nechceš to počkej. změnit, jo Ne, třeba? Ne, tak je... Stoj! Už jsi zaplatil. Tak teď si rozhodni, kam chceš. Tak asi už. Já Rožnov vůbec neznám. My tež ne. Tak to jsme dva. Já nevím, které hospody mají otevřené. My tež ne. Za kolik peněz, musí to jít, za kolik peněz mě řekneš, jestli mám hledat na náměstí, alebo jestli to je někde jinde. Ty jsme Za říkali 500. Rožnov. Počkej. Ne, už jsme dál. Teďka dával 100, ne? Teď dával 100. Dával Přesně jsem tak, 100. Přesně. A dám 5 kilo, když mi řeknete, jestli mám hledat na náměstí, anebo
na Zubři směrem, anebo Počkej, ne, to je moc strašně rychlá definice. To by bylo moc rychle, dobré, já pojedu doprava, jak si původně zaplatil. To máš zaplacené, Jedeme správně. Pomáhám. Dobré, ale stůj, pozor, stůj, křižovatka. To dám. No, takže za kelíčko, že? Za kelíčko. Počkej, pajcka se nepočítá. Další, já mám hlavně strach z té Hej, ne, jako ne, počkej, pajcka se nepočítá. Ne, tak dobře, za kilo. Ne, kelíčko. Ale vrátím zpátky, že? Dobré, za kilo. Já mám strach. My máme drobné, člověče. Bary, máme drobné. Můžu vracet do Víča pořád nemusíte. Jo, v pohodě, ty, mám za 5 kilo drobné už. No jo, ale... Bary, ty jsi mě neřekl dřív, že ta doba je pryč. Bary, teď se to nepočítá, teďka je nejhorší, že ty máš prostě jednosměrku celou dobu. No. Právě. Škoda, ty vole, teď jsme přišli o kilo, možná i o 2. Počkejte, než vedem na ten kruháč. To je jedno, můžeš mluvit jak chceš, si na kruháči, to je jednosměrná. Tak, jsme na kruháči, jsme tady na kruháči. Kolik to bude stát, abyste na tom kruháči zastavili nebo vyjeli, kde ta hospoda je? Ty, já nevím, ale by tebou tak, dívej se, hledám auto. Auto by mělo stát na tom, ne? Na městě, když už. Tak jeď, máš jednu směrku. No však tak já budu jezdit dokola, mě je to jedno. Jeď, dobré. On se potom rozhodne, jak bude chtít změnit směr, kilo. Ty vole, Bary, ještě chvílku, asi boháč. Počkej, tady zastav. Proč? Počkej. My se musíme domluvit. Tam? Ty ale pojď sem, ale jako pojď sem. Neblbni chuť, tady chodí policajti, ty moc se nedomluvají. Poslouchajte. Musí to jít se domluvit, jestli jsou na městě, anebo jestli máme někam pryč. Jestli mám jít pryč z toho města, anebo jestli mám být na městě. Kolik za tu informaci? Počkej, ale počkej, ale ty na to nejsi furt tratný. Budu, ale... Protože si Voršnovi tady hodně křižovat? Je. Ale měl bych si přemýšlet, Bary, teďka. Měl bych. Já bych to viděl. Ale nezapomeň, že pojď sem, já bych to viděl, Bary. Že tam je jednosměrka, nezapomeň. Já vím, ale Bary, když ho vezmeš ještě jednu okružní jízdu tady na toto místo, on si to mezi tím rozmyslí. A to máš, furt to má za tu 100, protože furt si vytoval jednosměrce. Takže vem ho ještě jednou dokola, on si to rozmyslí. Nech ho dokola ještě. Martine, já ti jenom říkám, doufám, že ty mě pomáháš, protože já jsem ti tenkrát... Se dívám do těch hruk, tak ti kurva pomáhám, ale od peněz. Od peněz, no. Mě už teď nejde o to, co zaplatíš. Ty ale Milane, víš, v čem je problém? Milane, víš, v čem je problém? Ne. Já opravdu nevím, kde jsou. Tak dobré, no. Tady počkej, auto jede. Počkej, ještě teď můj. A zase na tom samém místě a teďka... A nebo no? Dobré, tak. Pojď sem, ale teď ti Bary naznačil moc, ale... Tak ne, domluvme se teď. Kolik bude ta informace, jestli jsou na městě? Ty nepojedeme zpátky na ten Spolák? Na městě. Nezačneme znova? Kolik si myslíš, že by to stálo ta informace? Kolik by stála informace, abys mě dovezl poblíž hospody? Té dané hospody? 1000 korun. To řekl ty, ne já. Já jsem řekl. 1000 korun? Bude to stát tolik? Už počkej, kolik tam je křižovatek, Bary, odhadem? 8? 6? Jo. Vidíš to? Dobré, za ten litr to beru. Za litr to bereš, dobré, dovez mě poblíž té hospody. Tady je litr, pane Zatora. 500 Bary, ty vole. Ty Vláďko, ty se dívej, Co já? Vláďko, říkám, Vláďko, jo, Vláďka. No tady to se teda ukáž. Ty ale pojď sem, teďka jsme zjistili, že jdeme zpátky na Spolák. Ona sedí na Spoláku, vole. Ty mě říkáš, že mi dovezeš poblíž hospody. To by byl vrchol všeho. Ty ale je to dobré, jede doprava. Je to dobré, jo? Jo. On mě řekl, že mi doveze poblíž hospody. Až bude Ne, ty jsi mi řekl poblíž hospody. Ne, to jsi řekl ty. Ale metry nejsou dané jako. To jsi řekl ty. Metry nejsou dané, dobré, ale já jsem chtěl poblíž hospody. Ne, já ti pomůžu. Ani ten Šíra tam nebyl. Šíro! Jo, ani Šigesta nebyl. Ne, není tam žádný návod. To je hajzl normálně. Proč bys si tak dlouho čurá na tom záchodě? Se mnou, co? Hej, to je podpory. Já potřebuji lézt babičky už. No, zas babička, ty jo. Hej, ty Barisku, sníž tam to topení na tomto. To sníž a plus Počkej, tak tam dám. Nějaké radio, teďka ho můžeš nechat dovést na křižovatku, víš jak? Hoši, já se jenom modlím, aby nebyli na aeroplánu a tam nepili výzku za 2000, že pán. Dám si té, že? Ty ale, pojď sem, Bary, ale ty můžeš půjčit už, teďka máš 2. Ty bys mi musel půjčit, Bary, vole. Ty máš víc než 2, vole. Počkej, litr, kolik 15, 16, 17, 18, 20,
2 litry, Robert. Ty vole, vidíš to. Ty vole, Barek. Hej, Barry, Dobrý. jsem charakter, já ti to nechám. Procenta nechci dneska, že? Ať si teda stačí. Dobré. Dobré, dáme si hambáča, jo? Pane Zatora, vole. Ale si dáme hambáča. Co pak, pane Pane Malina? Zatora, já kdybych tenkrát věděl, co dneska budete dělat. Ty kdybys tenkrát věděl. Tenkrát si nedám tu skurvenou 10, ale dám si, vole, tu výzku za těch 50 korun. Ty jsi tam byl taky, ty hajzle, já jsem s nima nejel nikam. On teď platil. S ogarama. Než já teď bys nemohl poradit, když víš, jaké to je. A teď mluv. Že já ti ale radím celou dobu. Mluv kam. Je nepočí, já vůbec neznám ty hospody. Mluv kam, rychle. Dělej, je zelená. Rovně já najedu plán si podívat. Za 100. Dobré. Tak dej kyríčko. Dej Vrátím kyríčko. jí zpátky, kdyby si neměl, že? Banka je svinia. Půjdeš ji hledat? Máme jít s tebou? Jestli najdu to randiska, Máme jít s tebou? ten je hotový, už ten je hotový. A proč randisek? Ty jsi hotový. Máme jít s tebou? Počkej. Hej, počkej, tak to není... Tam. Tam ne, ty tam nic neuvidíš. Tam máš to, tam máš zezadu věc na parkoviště. Aha, to já jsem nevěděl. No, tak teď už to víš, tak se tady otoč, Barry, ty už to znáš, tam jsme to otačili nedávno. Přes ručku. No jasně, vole. Bys tu prdeli ani nehlo. Tak mě zastav teda, jak jsem říkal, to aeroplánu. Jo? Máme jít s tebou, Míla, ne? Takhle, hoši, kolik bude stát informace, abyste mě navedli k té hospodě? Pozor! No! Konečně rozumné slovo, ty jo. Abyste mě navedli k té Ale hospodě. počkej, teďka máš zaplacený aeroplán, bys se podíval na aeroplán. Co kdyby náhodou si nemusel platit potom? Ona tam není. Jeď doleva, Barry. Tam je teda u toho aeroplánu, nebo co? Počkej, pojďme se vlevo, tak to jsou župany, to není svatebnité. Počkej, kam je zastavuješ, vole? Tož ne, tož musíš se jí podívat jako. Co myslíš? Hoši. Já půjdu asi s tebou. Kdyby Já tež jdu, vole. Ty ale Milane, poslouchaj, dívej se, hej, v tom vlevo, vzadu. Ne, ale tam není žádný chlap. Už Milan, jako jsem měl Milane, se nezavírej sami. Jo, nevidíme městu, Milane. Tam se náhodou nějaká nevěsta tady. Já si myslím, jako, že když jdeš do té hospody, Kolik by to stálo, kdyby tady byla? moc. Ale Milane, budeš to mít jednodušší, když koupíš po velkých. Já si s tebou dám. Tak já si dám 2 velké, ty piješ? Ne, já řídím. A Barry taky ne. Já nemůžu, já jsem řidič. Velkou. Já vydělávám. Co si dám? Já momentálně vydělávám. Borovičku asi nemáte, je? Počkej, ne, moment. Jakou máte? Tak není domácí jako domácí, že? Nebudete se to, Koniferka? No. Tak dobré, můžeme jít. Jo, děkujem. A vy řeknete teda, jestli je. Co? Jestli jsou? Je nebo není. Dobře. Počkej, se musí ta čišník tady je. A potom, když koupím, tak je čišník řekne. Čišník řekne pravdu. Je tak? Pane čišník? to pravdu, já jsem Čišník, já musím. Ještě jste volali chvilku vydrž, že reagoval. Nejste v šoku? Já jsem v šoku od rána. Můžeš ještě něco na zapít, nějaký juice, to je jedno, jaký vytáhnete. Voda? Nebo tak. Jaký? Hrušku třeba. Děkuju. Hrušku? Kolik za to přijde? Pane čišníku. Chceš půjčit? Nechci cukurný kuči, chci vědět. Ne, ať můžu odjet babičky. Můžeme si tam podívat, ale ne? To máte zadarmo, za 100 to máte jenom. Za co? Za 100. Za 100, děkuju. Tady je 100. Tak jo. Na zdraví. Ty ale, ty ale ti to nemůžu říct, protože já nevím, kdo ne. No a teď vám řeknu, že vůbec nevím, která je vaše nevěsta, nikdy jsem ji neviděl. Výborně, děkujeme. Já vám děkuju. Čekal jsi jinou odpověď? Velký člověk, to bude dáma zapít. Já si třeba to žiju, ale dneska nemůžu. Jestli já se sem vrátím ještě. Tady není potřeba, není tu nikde? Ne, není. Ty ale pojď sem, byl jsi na zahrádce? Na zahrádce. Tam je nějaký čišník určitě.
Je, není? Není? Jde. Není, výborně. Super, no nemá to chybu. Toto tež není? Já nevím, zkus. Slečny, prosím vás, není některá nevěsta tady, kotary? Není. Ona hledá nevěstu, nemůže najít nevěstu. Hledá nevěsta, Kama se jde ven. Já se děvčata viděla ve Francii, má půl prdel peněz. Být ženská samozřejmě. Ty drž hubu, kurva, prosím tě. Pare, Ano? potřebuji informaci. Jakou? Ty vole. Ty jsi slíbil předtím, že mě dovezeš? Ne. Blízko? Ne, slíbil. Já jsem tě teď vyvedl hodně jsem tě vyvedl. Přesně tak, ale Z velkého místa, kde by si zaplatil moc peněz. Stojte. Já nevím, počkej pan Češník. Pojďte sem, tam jsou dvě bavny z bílým. No však jsme říkali, jestli si Teď jsem mu to nesmál. říkal. Já jsem mají děvčata přemluval, on je prý nechce Francouze. A on je zas nechce. Ne. Počkej, hoši. Vymýšlí. Hoši, stop. Já opravdu vůbec neznám toho hospody v Rožnově. To je ta smůla, kdybychom jezdili zubřit, tak objedu hospody a vím. Jasně. Rozuměme si. Jel by si do Teď tady, v okolí aeroplánu. Ty ale Milane, že možná můžou být někde, prostě já nevím, co je teď, já nevím vůbec, co tu je, za ty 2 roky, fakt nevím. Hoši, domluvme se, vy mě dovezete, vy mě řeknete 2 hospody, tady v blízkosti, v kterých by mohly být. Bary, jak se jmenuje ta hospoda, co je tady po té pravé straně, když jdeš na zubři? Brasserie? Jo, Ta drahá? Tak, a druhou mě Tak já říkám Brasserie, ale fakt nevím. A Bary mě řekne. Myslíš, že to je brasserie? A jedna, ať jedna, já jsem správná. Ne, počkej, to nemůže být. A není to brasserie nahoru? Ne. A počkej, ale stůj. Počkej. Jedeš doprava nebo doleva? Počkej, ne, teď mu pomůžu, Pomůžte mi, hoši. Pomůžu, ale ty to už ti pomáhám moc. Poskyň. Ty ale pojď sem, ale Milane, představ si, že hospoda je na vrcholu Noštíka. Ne, počkej, já vím. Řekněte mi 2 hospody, v kterých by mohly být. Dvě, se kterým směrem Já jedu. si jednu vyberu. Kterým směrem jedu? Dobré, doprava jedeš. Dobré. Tak to už. No. Doprava, hoši, tak do té brasserie, jak říká Martin A jmenuje se to tak vůbec, ale já teďka nevím. Já teď nevím teď. A to je po té pravé straně, jak je Loana. Myslíš tu Jak je Loana? Řeckou, myslíš? Brasserie? Ne, to je, jak je Loana, tam je úplatek, to je to neberu, ono? ne, to neberu, to je úplatek. A počkej, ale to je křižovatka, vole. Baryš, jíš tam sebe. Počkejte, hoši. Počkej, vlastně jo, jsem byl bez ty vole, vole. Kurva, na, tu máš kilo zpátky a mlč. A doprava, jo. Doprava na brasserii. Dobré. Ale jako já to fakt nevím, já to jenom prostě dedukuju. Já vám děkuju, jednou budu za to velice rád, za tady tu akci, ale... Myslím, že ani nebude. Tak dívám do těch ruk. Teď kde? No rovně jedem. Jsi si jistý, že rovno? Jeď pohla, píče, stoj! Dobré, jeď, co děláš? Mám jet? Říkal stoj? Mám jet, nebo co mám dělat? Jeď, 100 korun, Ty mogo, pak, že ten... Stovka je řidič, stovka. vole, ty vole. Jeď do té brasserie za tu 100. No ne, ale křižovatka, jako víš jak, to musí vyvést tam už omelu. po cestě není křižovatka, já jsem řekl do brasserie a to já... Počkej, jak není křižovatka? A brasserka je vpravo. Ještě je nemocnice, odbočka je nemocnice. To ať už si dělá tam tady pan šofér. No. Co řecká? Taková. Ale Ty myslíš, že je řecká? Já bych jenom řekl panu šoférovi. Ty ale jo, Kača tam tenkrát dělala? Já bych jenom řekl panu šoférovi, že já jsem mu ráno pomohl té příšerné sračky. Pan šofér. Já jsem tě teď dostal do dobré sračky, děkuju. Děkuji, pane Ty ale Milane, počkej, Kača tenkrát dělala v tom, v řecké? Jak jsem řekl do brasserie. No teďka to Bary připomněl, mě tak napadlo. Ty mi řekli, že to je? Jo. Dobroš. Tak to beru. Pane Zatora, jestli tam jsou, tak vám děkuju, jestli tam nejsou, tak kurva uvidíš! Tak s náma nejdeš, do té brasserky jdeš pěšky, jo. To je v klidu, to je přes cestu jenom. To je tu dej doprava? Ještě ne. Ještě já ti řeknu. Tak to je jak poliklinice, ne? Ne, ještě dál, o jednu zatačku doprava. O jednu zatačku doprava, dobré. Tam to má Vlaďka ráda a tam by teoreticky mohli být, ale... Milan, jako já fakt opravdu věru, jsem nebyl svědkem toho únosu, já jsem tě jenom měl zdržet na tom Tady, tom. doprava. Tu doprava, jo? Ano. Slušně řečeno na hajzlu. Tak počkej, nebudu zastavovat na hlavní. A teď zahánu doprava, jo teda. Dobré. Přesně. Stovka. Jo, služebníček, že vám pěkně děkujem, pane to je Marina. braser, to tady, myslíš, to nalevo? A je to fakt brasserie tady toto, nebo se to jinak? Já vám říkám, ten dostane taky flaka, ne? No. Tady zastavu té brasserie. Ty ale potom už to může být ještě to, tady na vrchu jak je ten, jak se to jmenuje? Jo, u Janíka, vole, tady Ne, stoj, ty jsi Janík, vole. Janík je dole na křižovatce, ale tady na vrchu je to přece. Čauši, já nemůžu. Jeď rovno, tam můžeš, tam můžeš, ne, tam můžeš, jeď, jak je ta cedula, jeď, ještě furt jeď. Tady zastav. Ne, jeď. A tady máš doleva parkoviště.
Jo, tak. Ty ale poslouchaj, to není žádné auto. Tak myslíš, že tam někdo bude? To já se tam jdu podívat. Jdeš se podívat, jo? Mám jít s tebou? Zavírají tak brzo. Co teď? Hej Milan, ale víš, co mi napadlo? Ještě tady na vrchu je písečná, Já bych vole. vám řekl asi tak. Na písek. Ne, počkejte. Kde Já mám? jsem vám dal 5 kilo, nebo 1000 jsem vám dal. Ale to bylo, stůj, auto. Že mi zavezete blízko té hospody. Ale však my jsme furt blízko. Už jsme celkem relativně blízko. Ale furt Tak je doprava nahoru, jestli můžeš. Doprava? za kilo? Bary, prosím tě, já potřebuji zaplatit tu útraty tam ještě. Za kilo doprava nahoru, tam nahoru. Ten pan redaktor tady, ano? Přema, Ten se musí kurva tak smát. ten už chtěl jít před 30 minutama domů. Já vím, ale tak rozumíš, že to ještě nezažil, zažívá to poprvé, takže si myslím, že tak je A to teď mimo záznam, Vypni to. Ne, abys to fotil. To já všechno platím už. Každou hodinu kurva Bary jezdí. Platím fotografa, Bary, počkej, platím fotografa. Prdele, šíra, kami a mítáš ne. Kde? Ty ale poslouchej, teďka je problém. Doprava? No. Píčále. Já ti vrátím, že, kdyby se náhodou neměl. Silní nejsou na tom kolenu. Mám 100. Na jakém kolenu? Ne, doprava. Na jaké, máš 100 ještě další, no. Už je to dlouhé, už to je trapné. Já si myslím, že je to zbytečně. Hej, ale víš co, kdybyste měli svatbu zubři, ty vole, tak si 3krát zpátky, Já že? vím, ale ty jsi byl 3krát zpátky, jak bys mě mohl taky pomoct, vole. Já se nemohu 3krát zpátky, když jste chlastají dole v Javíšově hovada, vole. Je tu? Je ještě. Ne, to není písek. Počkej, tak vlastně teďka máš 2 hospody na jednom parkovišti. Ty vole, jak jsme ti pomohli? Do píče, vole. Hej, počkej, vidím oktávku. Hoši, ne. Není večková, ne? Ne. Hoši, já se vás zeptám. Můžete mě ještě pomoct? A jak mě pomůžete za kolí, řekněte si. Bary, na parkovišti. Můžete mě pomoct? Může. Já jsem na hlavní, že? Stůj ale, ty vole. Hoši, Počkej, no, ale tak já se zeptám. oni jdou zboční, vole. Hoši, já se zeptám. Jo, ale můžete, teďka hoši. oni už jsou celou dobu na hlavní, že? Nejsou, Těch 50, hlavní 50 metrů jsou na hlavní. Kurva! Hlavní máš. No, my tě posloucháme. No. Hoši, můžete mě pomoct, ne? Hej, ty ale máš tady řidiče, já se zeptej řidiče. Pane řidiči, už jezdíme dost dlouho, už jezdíme 40 minut. A proč bych pomáhal? Pane řidiči, já tady Já vydělávám těžké pane prachy, řidiči, na živobytí, ty vole. Já tady vidím. Na chleba se těžko dělá, ty vole. Já tady vidím 600, pane řidiči, můžete mě pomoct? Pane řidiči. Ne. 600, 700. Tak počkej, Tak Bary, počkej. vole, počkej. Bary, to jsou moje poslední peníze. Co? Ty vole. Můžete mě pomoct, Hoši? Kolik si myslíš, že ti ta roba stojí za to? A pozor, ale ona to uvidí asi. Já kdybych měl peníze, tak dám všechny, ale já tady mám fakt toto a to si nechávám těch 2500 na útratu, jako tam. Ty vole, že já jsem ubral s takovým aušusem peněz, ty vole, to co Počkej, ty jdeš hledat nevěstu a máš jenom 4 litry? 5? Já jsem ani bráchu nevolal, já jsem... Hej, Jel pust si odmlžení přední skvěly, jo, prosím tě. Jo, jasně, a teď jak se to pouští, a teď se budu dělat Sklo. Dobré. Napíšeme No, směnk, to stačí. napíšeme směnk. Budem psát směnky? Není problém. Ty jsi to vypnul? Já jsem nic nevypínal, já chci se dostat do hospody, kde je moje roba. Jestli Bary víš, jako řidič, musíme vědět, kde je, tak řekni, kolik bude stát dovez mě k té hospodě. K té hospodě? Už jezdíme hodně, už jsme byli 3 hospody, Ano. tak už by to Ze mohlo... Zátoru jsem objel víc. Jo, jenže v Zubři, Zátora měl na výběr jen 5 do hospod, ale... No ale. Ale ty jsi byl ve 3, sám to řek. Pojď sem ale. Pili jsme jenom v jedné ale. Dobré. Pojďme tady do toho hospody se podívat. Do které? Tady do té, co to svítí. Řecka? Tam. Dáme si tam štamprlu a... Já si myslím, že to je ubohost, tam bych ani nejezdil. Ne. Já tam nejedu. Dobré, tak nejeď. Jeď dovez mě do hospody, si dáme štamprlu. Do které? Řekni hospodu. Jak se to tam jmenuje? My jsme... U Janíka! My jsme dobře, teď jedeme dobrým směrem. Za kilo. Jedeme dobrým směrem? Jo. Dobré. To si schovej teďka. Můžu schovat, jo? Jo. Jedeme dobrým směrem. Tak jedeme dobrým směrem, když půjdeme tady doprava? Ne. Ne, dobré. Jedeme dobrým směrem tady? Jo. Tak tady máš kilo. Tak to Dobré, už jsou rychlejší počty. Tak to bude nejlepší. Špatné. Hej, Milane, vrátím ti až z 2 litrů. Dobré, já vidím, že máš. Jedeme rovně pořád. Ale pozor. Další křižovatečka? Na křižovatce. Když pojedeme doprava, pojedeme dobrým směrem za kilo? Ne. Za 2 kila? Ne. Když pojedeme rovně, pojedeme dobrým směrem? Jo. Ano, tak jedeme rovně, za kilo. Počkej, ty jsi tak za 2 kila, ale Jeď rovně. Ty vole. Teď si mi Kdyby si řekl, Tady jsou 2 kila.
Nech si to, budeš to potřebovat. Když pojedeme na křižovatce rovně na město, pojedeme dobrým směrem? Ne. Za 2 kila? Co za 2 kila? Na město? Na město? Počkej. Dobrým směrem, jestli pojedeme dobrým směrem, když pojedeme na město. Teď jsem ti řekl za kilo, ne? Ne, tak když pojedeme doprava. Za kilo. Ty ale to Ne, už tak to... počkej, za Za 2 2 kila. kila, pojedeme dobře doprava. Ty ale to už jedeš na zubři. Jo. Na doprava, pojedeme Jo. dobrým směrem. Na, vem si. Dobré. To je za kilo nebo za 2? Za 2. Když tady doleva zabočíme, pojedeme dobrým směrem za 2 kila? Jo. Dobré. Kolik máš těch peněz na rozhazování? Mě budeš muset založit tady. Když tady zastavíme u hospody, za kilo, když už jsme tady, jiná hospoda tu není. Hej, ty seš... Budeme tu stát dobře? Bary, Tak já nevím, tak... Taková informace, ty vole. no. Taková? Za 5 Hej, pojď sem, strašně... Za 5 bábů. Strašně rychle jsi to Budeme tu projel. stát dobře za 5 bábů, tady u té hospody. Za 5 bábu? Ty vole. Budeme tu stát dobře, mám vyletět. Tak Mám- za 5 bábu, jo. Mám jít s tebou? Budeme tu stát dobře. Jo. Dobře, tak na. Ale počkej ty laskavě na mě, jo? Počkej, bílej zlatý. Počkej! Uj, ale počkej! Foťák! Počkej, tak běž. To je průser. Kaviárové toasty, to mě mohlo napadnout hnedka, vole. No to mohlo, no. Teď se dívám na tu ruku, vole. Chuju, vole. Co já, ty vole? Já jsem se to dozvěděl až, no, před chvílkou. 2, 4, no kurva, Barry si chce po mně, že? Hej, Barry. Dneska spíš, ty vole. Ty máš na 3 aeroplány, vole. Počkejte, ale teďko... Tohle bašta. Ten Sprite ještě platí, doufám, ten se momentálně ještě nepřišel. Mě platí ty přijdu, Nikola. Vy se těšte na svatbu. Já vám říkám, děkuju. Ty vole. Ty jsi všude byl. Aeroplán, píseň, možno v náměstí, vole. A v náměstí otočkou znova, že? Ale... Teď tu krásu, Slyšel, Monico, takže ten taxikás se špatně má. ještě nekončíme. Nekončíme? Končíme nebo nekončíme? Ty ale...